Tomáš musel po prvním kole kvalifikace, jak zápas probíhal? Soupeř vůbec nekazil. Myslím si, že rozhodlo to, že jsem udělal víc chyb než on. První set i druhý jsem začal dobře, breaknul jsem ho, ale prostě nepotvrdil jsem ten break, nedoserviroval jsem to. No. Myslíte, že toto mohlo být právě rozhodující? Určitě, pokud prostě se mi podaří ho jednou breaknout, a myslím si, že moje hra hlavně stojí na podání, tak kdybych to dopodával, tak by to bylo určitě lepší. Byly by podmínky relativně na to podání, že ten kurt byl docela měkký, ještě po tom dešti, nebylo to úplně rychlý, což mu možná i víc nahrávalo, ale stejně prostě, no, tady na té úrovni ten servis už by se neměl asi prohrávat. Letos to je pro vás pátý turnaj Futures, jak na té předchozí vzpomínáte? Jako jsem prohrál v prvním kole, tak jako negativně, ale prostě jedu dál, uvidíme, snad se něco ještě podaří urvat. Z kvalifikace jste postoupil akorát v Mostě, tak co tomu chybí zatím? Těžko říct, myslím si, že v Mostě, jak to bylo jakoby první Future, myslím si, jak je na jaře i pro všechny ostatní, tak jsme nehráli všichni nějak extra dobře. Využil jsem toho, že jsem udělal méně chyb než ostatní, ale teď se všichni hrajou líp, jsou rozehraný, skoro nekazí. A já se ještě jakoby do toho úplně nedostávám. Nemám, ani si myslím, že mám docela jakoby na první kolo ještě jakoby blbý losy relativně, že prostě člověk musí hned dřív od prvních kol, ale tady si člověk už asi nevybere. No. Budete se snažit něco změnit do dalších turnajů? Určitě se snažit dělat pořád méně chyb. Pořád si myslím, že u toho mého podání občas tam mám takové výpadky, kde těch chyb prostě nasekám hromadu a to mě potom stojí ty blbý gamy, kterých kdysi prohrávám své podání. Na jaké další turnaje se chystáte? Teď následuje ten Future v Brně, pojedu tam a potom asi nějaký Slovenska, nějaký ty Future. Ještě nemám úplně nějaký plán, ale asi tady takhle bych to viděl. No.